Ahoj, ahoj, já vás vítám u našeho dnešního prvního dílu. Dneska máme takovou upoutávku na náš kanál, na YouTube a Facebook. Takže naše stránka na Facebooku je www.facebook.cz/vmmcz a na YouTube je to úplně stejné www.youtube.cz/vmmcz. Takže my jsme skupina, která dělá vtipná videa a herní videa. Takže co budeme natáčet za hry? Mount of Blade, znáte určitě. Minecraft, GTA San Andreas, tomu jako multiplayer, pak jo, Counter Strike 1.6, a to je asi všechno, co budeme natáčet. Ty zatím 4 hry. Můžete nám napsat, co bychom mohli natáčet, nebo co bychom mohli tam si stáhnout nebo koupit. My se s tím pozastavíme a koukneme se na to, takže na to odkliku neukládat. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Když jo, tak dejte like nebo odběr. A u dalšího videa se s váma těší. Ahoj!